Zdravíme vás a vítáme vás u našeho seriálu, kde bojujeme s našimi knihama na život a na smrt o to, kdo jí má lepší, přičemž omlouvám se, ale tenhle díl jsem rozhodně vyhrála já, protože tohle je úplně nejlepší manga na světě, jakože možná hnedka podetnout, ale patří k jedním z nejlepších manga a zrovna nemá to vůbec, ale ještě jsme neřekli názvy knížek. Já jsem začala předem, protože jsem věděla, že jakmile lidi uvidí tohle obálku a uvidí ten název. Já si právě myslím, že jakmile lidi uvidí tuhle tu knížku, tak budou nadšení a budou hlasovat pro tuhle knížku, protože je to Smrtka od Neila Schustermana. Ach, jak originální jméno. Tentokrát začnu já, protože ti vždycky přenechávám slovo. Tentokrát začnu já. Je to teda od Neila Schustermana, který napsal knížku Bez šance, kterou jsem teda ještě nečetla, ale prý je to skvělé. A okolo této knížky bylo velké halo asi v posledních 2 měsících, protože je to něco originálního, je to originální příběh, který přišel na trh a pojednává o... Spoilery! Sorry. Musím říct aspoň tak jako okolo, jak se to ví, o čem to pojednává, chápeš? Pojednává to o tom, že v tomto světě už nejsou žádné nástrahy, které by mohly člověka zabít. Nemůžou být... V tomhle světě může kdokoliv kohokoliv zabít. Smůla, protože tohle je prostě Tokyo Ghoul. A budu s tím mlátit jako třeba s metrem nebo s bohy, protože prostě tady jsou tady jsou ghoulové, sakra. Ghoulové, kteří jsou prostě lidé. No, ne, vypadají jako lidi, ale odlišují se jenom tím, že jedí lidské maso. Takže je mezi lidma a ghoulama neustálý souboj. No, je to strašně tragický. Je to strašně tragický, chápu, ale i tohle to je tragický, chápeš to? Ne! Já ti přeruším teďka jako milovnici manga, japonských komiksů. A vrátím se zpátky k tomuto příběhu, protože, jak jsem říkala, v tomto světě nejsou žádné nástrahy, nikoho nemůže třeba zajet auto, nic se nemůže stát těm lidem, takže jsou v podstatě permanentně stále v bezpečí. To zní jako nuda. No ale právě proto do tohoto světa přišly smrtky. To znamená, že jsou to vyvolení lidé, kteří se zaučují na smrtku a poté mají tu povinnost někoho vždycky zabít. To jako, že předtím neměli tam smrt, to jako, že všichni, když třeba spadli z 10-patrovýho, prostě tak se nerozplácli? Teďka je to bezpečný svět. Nebo třeba, když někoho přijelo auto, tak neodletěl? Jakoby i v tomhletom světě... Oh, bože, to je bylo skvělý, kdyby to bylo jako ve Twilight, že prostě ne, stůj auto. Takže v tomhletom světě je teda potřeba, aby se zaučovaly smrtky, aby byly nové smrtky a aby vykonávaly tu svoji práci, ať už je jakkoliv drsná a smutná, tak jsou potřeba. No a právě hlavními dvěma postavami jsou Rowan a Citra, kteří jsou vlastně docela odlišní, ale každý z nich tak nějak ukáže smrtce Faradayovi, který je také docela hlavní postavou v této knížce, ukáží, že by mohli být učedníky právě smrtky. A stanou se teda učedníky a... Je to možné? Nevím, protože ty smrtky jsou pojmenované podle známých postav třeba z minulosti. Je tam například vrchní smrtka Kiryová, která je pojmenovaná podle Marie Curie. A tak dále. Takže je teda na nich, aby Rowan a Citra se zaučili za ten rok smrtkou, ale samozřejmě jsou tam nějaké nástroje. A samozřejmě rozhodně to skončí velkou láskou a ti dva budou spolu, že jo? Určitě odmítne jeden druhého zabít, protože se do sebe zamilou, tak to vždycky bývá v takovýchhle knihách. Ale tady se nejedná o lásku, tady si prostě bojujou ghoulové o svůj holý život a existují zlí ghoulové, který prostě jedí ty lidi a zabíjejí je a potom ještě tam existují ti hodní ghoulové, kteří pracují v kavárně, což je hodně sympatický, protože kupodivu. Ghoulům nevadí káva, vadí jim normální jídlo, z toho se to do sebe nemůžou dostat a prostě to ze sebe musí rychle dostat. To už tady bylo hodněkrát. To tady nebylo hodněkrát. A do sebe dostanou vlastně jenom kávu a krev, ale to je vedlejší. A jsou tam neuvěřitelně skvělé postavy, jako je tady právě ta hlavní Kaneki, nebo takhle vám krásně ukážu všechny ty ostatní obalky, které jsou úžasně provedené. Si to vzala na tu příležitost. Nebo Toka, ano přesně, já si vzala svých 9 dílů, které vyšly. Ale i tahle obálka je skvělá. Nebo Hinami, krásná, roztomilá malinkatá holčička, která má ptáčka, který dokáže říct jenom srap. Ale je to krásné. Tady vidíte taky japonofila ve svém živlu, konečně to má komu povídat. Alias Labužník, to je tak strašně zvrácená postava, ale tak nehorázně. Prosím vás, pochopte ji v tomhletom díle, protože ona nemá komu povídat o těch manga, protože já to vždycky odmítám, takže je ráda, že si konečně na tím může rozvázat. No takhle já ji o tom říkám, ale ona nikdy neposlouchá. Ona potom, co jsi říkala? Nebo tady Rize, to je taky skvělá. A vlastně, když jsme tady u té Rize, tak
Možná kdybych vyspojila první. Ne. To je na vás, abyste si to pak přečetli. Prostě Kaneki, tady s tím, co byl i na té první obálce, což je i hlavní postava, má menší historii s Rize a kvůli ní. Rize je totiž gulka a kvůli ní se stane něco neočekávaného ve světě tohohle z toho lidského kluka. A potom ještě zbývající obálky, tady třeba Bílej Kaneki nebo Suzy. A třeba, oh můj bože, ty obálky jsou čím dál tím. Necháme tady Aďu šílet nad těmi obálkami. Já si tady a vrátíme se zpátky ke smrtce. Takže skončila jsem teda u toho, že se... Já jsem jenom tak strašně milá, že tě nechám povídat dál o té smrtce, protože všichni víme, že prostě... Děkuju, že mě necháš povídat dál. Ne. S těmi obálkami jsem to vyhrála prostě já. Já si myslím, že tenhle ten díl se zapíše do historie jako nejvíc díl, kdy Áďa nejvíc obsesovala nad nějakými knížkami, protože vážně protože ona je šílená. Ale abych se vrátila konečně k té smrtce, tak jak jsem teda skončila u toho, že Rowan a Citra se tedy zaučují u smrtky Faradaye a ten jí má naučit právě správnému zabíjení, správným technikám a pak je na nich, kterého z nich vlastně vyberou. A pak je pravda, že ten příběh se trošičku, bych řekla, přiblíží jedné knize, kterou mám velmi ráda, ale nebudu to tady říkat, je to taková kniha, na které... je to také velmi populární kniha, která byla, kterou jsem tady i porovnávala. Jo, porovnávala jsem s ničím, ano. Jo. A trošku se to sice k tomu zvrhne, ale zároveň je to velmi, jak jsem říkala, originální příběh, kde prostě opravdu smrtky vykonávají... vykonávají tuto povinnost zabíjet ty lidi a zároveň někomu můžou udělat samozřejmě i roční imunitu, když políbí jejich prsten, té smrtky. A je to opravdu to velice... To jako nějakýho kmotra, polep mi ruku, polep mi prsten. A je to opravdu velice originální příběh. Originální po třetí. Protože je to opravdu něco, co tady ještě nebylo. To není originální, když se to podobá nějaké jiné knize. Ano, ale tohle je prostě ten nápad, že gulové, kteří žerou lidi. Jakože já nejsem tak až tak zběhlá. Věřte mi, že ale... i tady se děje spoustu špatných věcí. Samozřejmě ne všechny smrtky jsou spravedlivé a ne všechny zabijí lidi, kteří si to třeba... No i když je pravda, že tam si to nikdo vlastně nezaslouží. Tam to prostě vyberou podle jakéhosi, podle databáze nebo podle jejich vlastního tady uvážení. Tady si to nevybírají podle databáze, tady si prostě člověk narodí gůlem, no gůl narodí gůlem nebo člověk člověkem. A někomu se taky může stát, že se... Ale abych se vrátila, jak říkala Áďa, romantika tady samozřejmě není hlavní, je tady hlavní ten souboj o přežití a hlavní ten úžasný nový svět, který je tady v této knížce vytvořený. A mám takový pocit, že je i druhý díl, že jsem ho viděla zatím teda jenom v angličtině a jsem moc zvědavá na to, jak tenhle ten příběh bude pokračovat. A pokud máte rádi takovéto dystopické, řekla bych, až knihy, tak určitě bych vám tuhle knížku doporučovala, protože knížka, ve které jsou hlavní postavou vlastně smrtky, to tady myslím ještě nebylo. Sorry, ale gulové. A navíc, jakože, co bych ještě podotkla, tak je tady hezký ten hlavolámek, jakože váza nebo obličej, kterýho si Klárka nevšimla, ale... Je pravda, že v porovnání asi tyhle ty obálky jsou hezčí, to dobře, to uznávám, ale pokud jste četli smrtku, tak jistě víte, že smrtka je jednoduše lepší než tady tokijský gul, jsou což zajímá jenom manga postavy, šílence. Které prostě klidně i umřou, třeba je tam zvláštní inspektor. Inspektoři, tak se jim říká. Zvláštní inspektor jménem Mado, který má jedno oko větší než to druhý a pořád tak divně mžourá. A nevím, jakmile někdo zemře, tak tam zemře, ale je to no, krásný, tady taky. Když to zlomí srdíčko. A i když zabít vůle je trošičku těžký, ale lidi tam umírají na báseň. Tady taky. Takže jsem opravdu zvědavá, jaká knížka to v tomto souboji vyhraje, protože v obou se zabíjí, jak teda jsme už mohli zjistit. A pokud budete číst tuhle knížku, tak to z vás udělá stejného šílence a to určitě nechcete. Počkat, to se nestane, to jenom já jsem si vybrala život šílence. Ale určitě... Můžu se tak live, to tak live chose me. Sorry. Ale určitě, pokud jste četli smrtku, nebo pokud se na ní chystáte, určitě neprohloupíte, protože tahle ta knížka je skvělá a určitě i bez šance od toho stejného autora je skvělé. A já jsem moc vydává na to, jakou knížku vyberete. Já taky, ale vím jistě, že to bude taky ogul, protože... A není vždycky jistě a většinou. Ale když i ten způsob, jakým to je nakreslený, i ten příběh a ten nápad, to je nádherné. No necháme tady Áďu hezky obsesovat nad tím a jsme zvědaví na vaše názory. Čau.